Ahoj, vítejte u kosmických novinek. Pojďme se podívat, co přinesl minulý týden. Mezinárodní vesmírná stanice přivítala svoji první čistě soukromou návštěvu. Posádka mise Axiom 1 tam odstartovala z Kennedyho vesmírného střediska v pátek odpoledne našeho času. První stupeň Falconu 9 pak úspěšně přistál na plošině A Shortfall of Gravitas. Crew Dragon Endeavour, pro který je to už třetí zastávka u ISS, ke stanici dorazil v sobotu. Posádku tvoří americký businessman Larry Connor, kanadský podnikatel Mark Patty, bývalý izraelský pilot Eitan Stibe a velitelem mise je astronaut a viceprezident společnosti Axiom Michael Lopez Alegría. Na stanici zůstanou soukromí astronauti do konce týdne a podniknout by měli 25 různých experimentů. Amazon oznámil největší zakázku v dějinách vesmírného průmyslu. Týká se vynesení 3236 satelitů konstelace Kuiper, která má v budoucnu konkurovat Starlinku. Firma Jeffa Bezose objednala 18 startů nové evropské rakety Ariane 6, 38 startů rakety Vulcan od americké společnosti United Launch Alliance a minimálně 12x satelity Kuiper poletí i na raketě New Glenn Bezosovy společnosti Blue Origin. Amazon dříve vykoupil i posledních 9 startů končící rakety Atlas V. Cena kontraktu není známá, podle amerického novináře Erika Bergera ale nejspíš přesahuje 10 miliard dolarů. Zajímavostí je, že ani jeden z nosičů si ještě neodbyl svoji premiéru. Ariane 6 a Vulcan nejspíš poprvé poletí koncem letošního roku a New Glenn chystá svůj první start až za rok. Zakázka podpoří i Bezosovy nové motory BE-4. Pohánějí totiž jak rakety Vulcan, tak New Glenn. Rocket Lab oznámil datum pokusu o záchranu prvního stupně malého nosiče Electron. Firma se o jeho zachycení helikoptérou pokusí už 19. dubna při misi There and Back Again, která na orbitu vynese 34 malých satelitů. První stupeň Electronu už několikrát přistál na padáku do moře a firma trénovala i záchyt makety helikoptérou. O skutečné zachycení se ale Rocket Lab pokusí poprvé. Nejstarší a zároveň největší dalekohled Štefánikovy hvězdárny v Praze míří na opravu. 110 let starý teleskop zrenovují odborníci v německé Jeně. Přístroj, který se hodí zejména na pozorování jasných objektů, jako je měsíc, hvězdárna zakoupila už koncem 20. let minulého století od pozůstalosti rakouského astronoma Rudolfa Koeniga. Náklady na nákup, dopravu a instalaci už tehdy přišly na 210 tisíc československých korun. Část prostředků věnoval i první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Současná renovace vyjde na 6 milionů korun. Teleskop by se na své místo měl vrátit příští jaro. Návštěvníci Štefánikovy hvězdárny ale nepřijdou zkrátka. Pro veřejnost je k dispozici ještě dalekohled v západní kopuli. V hlavní kopuli pak bude dočasně umístěn experimentální elektronický dalekohled. Ten dokáže pomocí čipů vylepšit optikou nabízený obraz a poskytnout tak jedinečný pohled na objekty vzdáleného vesmíru, galaxie, hvězdokupy či mlhoviny. A protože sezona galaxií je v plném proudu a měsíc po Velikonocích ustoupí z večerní oblohy, návštěva Štefánikovy hvězdárny rozhodně stojí za to. Tolik dnešní kosmické novinky, mějte se hezky a hlavou vzhůru.